Ahoj, jmenuji se Lucka Marčoková, vystudovala jsem Pedagogickou fakultu obor výtvarná kultura a ráda bych vás pozvala na námi nově otevřené kurzy malby do ateliéru Schrödingerova institutu. Kurzy budou rozděleny do 5 bloků a v každém z nich si vyzkoušíme jinou techniku malby. Těšit se můžete na velké formáty pláten, akční malbu sprejem nebo pradávnou techniku přírodních národů Aboriginal Art. Neváhejte se přihlásit, budeme se na vás moc těšit.